Ahoj děcka, vítám vás u dalšího videa, ve kterém se budeme věnovat svaté zpovědi. V minulém díle jsme si pověděli o prvních třech krocích svaté zpovědi a dnes si povíme o zbývajících dvou. Tak si pojďme říci, jak na to. Jakmile jsme během zpytování svědomí poznali své hříchy, upřímně jich litovali a udělali předsevzetí, můžeme se vydat ke zpovědnici. Tam proběhne čtvrtý krok svátosti smíření, tedy vyznání hříchů. Před zpovědí je dobré poprosit o Boží pomoc pro sebe a také pro kněze, který zpovídá. Pokud před tebou na zpověď čeká více lidí, můžeš využít čas a pomodlit se i za ně, například těmito slovy. Pane Ježíši, jdu ke svaté zpovědi, odpusť mi, prosím všechny mé hříchy, prosím tě také za tohoto kněze, dej mu ducha moudrosti a rady, ať skrze jeho slova, povzbuzení, poznám tou lásku ke mně. Požehnej také všem, kteří jsou tu se mnou a přistoupí ke svaté zpovědi. Amen. Jakmile na tebe přijde řada a vstoupíš do zpovědnice, pozdrav kněze slovy chvála Kristu. A pak spolu s ním udělej znamení kříže. Následně se krátce představ, řekni, kolik je ti roku nebo do které chodíš třídy. A potom, když jsi byl naposledy u svaté zpovědi, jestli to bylo před jedním měsícem, dvěma nebo před 14 dny. Pokud jdeš k první svaté zpovědi, tak řekni, jdu poprvé ke svátosti smíření. A můžeš rovnou pokračovat. Vyznávám se z těchto hříchů. Vyjmenuji všechny své hříchy. Klidně je můžeš číst z papírku, který jsi připravil během zpytování svědomí. Po posledním hříchu řekni, toto jsou mé hříchy, upřímně jich lituji. Pokud by ses chtěl kněze na něco zeptat, můžeš to udělat v této chvíli. Pak poslouchej, co ti kněz poradí, abys hříchy napravil a aby ses dokázal s Boží pomocí změnit k lepšímu. Zapamatuj si, co máš udělat jako pokání. A kdybys něčemu nerozuměl, neboj se zeptat. Potom tě kněz povzbudí, abys vyjádřil lítost nad svými hříchy. Můžeš to udělat vlastními slovy, nebo Bože můj, lituji všech hříchů, kterými jsem tě zarmoutil. S tvou pomocí chci se změnit. Následuje nejradostnější okamžik svátosti smíření. Kněz vztáhne ruku, modlí se za tebe a předá ti dar Božího odpuštění. Říká se tomu rozhřešení. Při slovech kněze uděluji ti rozhřešení ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, udělej znamení kříže a odpověz amen. Pak může kněz říci, chvalte Hospodina, neboť je dobrý, a ty odpovíš, jeho milosrdenství trvá na věky. Na závěr kněz řekne, Pán ti odpustil hříchy, jdi v pokoji. Ty na to Bohu díky. A při odchodu ze zpovědnice se rozluč slovy s Pánem Bohem. Zdá se vám to děcka složité? Nebojte, není. Postupně se to naučíte. My si to teď celé ukážeme ještě jednou, jak by to mohlo vypadat. Chvála Kristu. Až na věky. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Je mi 12 let a naposledy jsem byla u svátosti smíření před měsícem. Vyznávám se z těchto hříchů. Toto jsou mé hříchy, upřímně jich lituji. Otče, chtěla bych se ještě zeptat. No a za pokání se pomodli modlitbu k Paně Marii pod ochranu tvou. Ano. Tak a teď ještě vyjádří lítost nad svými hříchy. Bože, lituji svých hříchů, kterými jsem tě zarmoutila a s tvou pomocí se chci změnit. Bůh Otec veškerého milosrdenství smrtí a vzkříšením svého Syna smířil ze sebou celý svět a na odpuštění hříchu dal svého svatého Ducha,
ať ti skrze tuto službu církve odpustí hříchy a naplní tě pokojem. Uděluji ti rozřešení ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Jeho milosrdenství trvá na věky. Pán ti odpustil hříchy, jdi v pokoji. Bohu díky, s Pánem Bohem. S Pánem Bohem. Poté, co vyjdeš ze zpovědnice, poděkuj Pánu Bohu, že ti odpustil hříchy. Můžeš to udělat vlastními slovy nebo touto modlitbou. Bože můj Otče, jak jsi dobrý. Děkuji ti, že jsi mi skrze kněze odpustil hříchy. Mohu se opět radovat a začít znovu. Dej mi prosím sílu uchovat si čisté srdce a splnit své předsevzetí. Amen. A následuje pátý krok, kterým je pokání. Někdy říkáme také kající skutek nebo zadosti učinění. Je to většinou modlitba nebo nějaký dobrý skutek, který ti určí kněz ve zpovědnici. Není to trest, ale lék a pomoc, kterým chceme aspoň nepatrně napravit to, co jsme hříchem způsobili zlého. Pokání je nejlepší udělat co nejdříve. Tak tím je svátost smíření u konce a naše srdce je opět čisté. Dobrý Bůh nám dává příležitost s jeho pomocí začít znovu a lépe. A nakonec malé opakování. Pamatujete si čtvrtý krok? Co hřích z duše vyhání, je upřímné vyznání. A co pátý krok? Nebe blíž ti naklání opravdové pokání. Děcka, pokud byste chtěli mít všech pět kroků svátosti smíření i v tištěné podobě, připravili jsme pro vás tento malý sešitek. Jsou v něm všechny modlitby i zpovědní zrcadlo pěkně pohromadě a je k dostání v našem e-shopu. A tak vám, děcka, moc přeji, abyste si svatou zpověď zamilovali a pravidelně k ní přistupovali, protože v ní na vás čeká váš milující Bůh, který vás má moc rád. Tomu vám také rád žehnám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děcka, také vám to po svaté zpovědi připadá, že byste mohli létat? Je, a je to tu.